Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. भगवते वासुदेवाय ओम नमो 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 भगवते वासुदेवाय नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत् नष्टप्रायेष्व भद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवत्युत्तमश्लोके भक्तिर्भवति नैष्टिकी श्रीमद्भागवतम् स्पिव první kapitola 16. Jak Parikšit přivítal věk Kali, sloka 32 a 33. Brahmadayo bahutitham yadapanga moksha kamastapa samacharan bhagavat prapanna sa shri svavasam aravindavanam vihaya yatpada saubhagamalam bhajate nurakta tasyaham abjakulishankusha ketuketai shrimatpadar bhagavatah smalankritangi Trinatyarocha upalabhyatato vibhutim, lokan samam vyasrajat utsmayatim tadante. Lakšmíji, bohyně štěstí, po jejímž milostivém pohledu prahli polobozy jako Brahma a pro niž se v mnoha dnech odevzdali osobnosti božství, se zřekla svého sídla v lese z lotosových květů a zaměstnala se ve službě lotosovým nohám pána. Byla jsem obdařena zvláštní mocí překonat štěstí všech tří planetárních systémů, když mě zdobily otisky praporu, blesku, tyče na pohánění slonů a lotosového květu, což jsou znaky lotosových nohou pána. Když jsem se však nakonec cítila velice šťastná, pán mě opustil. Význam. Krása a bohatství světa může vzrůstat milostí pána a ne nějakými lidskými plány. Když byl pán Šrí Kršna přítomný na této zemi, zvláštní znaky na jeho lotosových nohách se otiskovaly do prachu a výsledkem této mimořádné milosti bylo, že celá zem dosáhla nejvyšší možné dokonalosti. To znamená, že řeky, moře, lesy, hory a doly, které dodávají vše, co lidé a zvířata potřebují, plnily dokonale své příslušné povinnosti. Bohatství světa proto předčilo veškeré bohatství ostatních planet ve třech planetárních systémech vesmíru. Měli bychom proto prosit, aby na zemi byla vždy přítomná milost pána, abychom mohli být požehnáni jeho bezpříčinnou milosrdností a být šťastní z hojnosti všech životních nezbytností. Je možné se ptát, jak můžeme nejvyššího pána přimět, aby zůstal na této zemi, když už jeho mise skončila a pán se vrátil do své říše. Ale my se pána nemusíme snažit nějak zadržovat. Pán je všudy přítomný a pokud si to přejeme, může být neustále s námi. Můžeme být neustále v přítomnosti tohoto všudy přítomného pána, jsme-li připoutáni k oddané službě jemu formou naslouchání, opěvování, vzpomínání a tak dále. Na celém světě neexistuje nic, s čím by pán nebyl spojený. Jedinou věcí, kterou se musíme naučit, je odkryt zdroj spojení a být tak ve styku s pánem prostřednictvím bez přestupku prováděné služby. Můžeme s ním být spojeni prostřednictvím jeho transcendentálního zvukového zastoupení. Svaté jméno pána a pán samotný jsou totožný. A proto ten, kdo bez přestupku zpívá svaté jméno, může ihned realizovat, že pán je před ním přítomný. Dokonce i když posloucháme rádiové vysílání, můžeme částečně realizovat zvukovou relativitu a opakováním transcendentálního zvuku. Můžeme skutečně cítit přítomnost pána. V tomto věku, kdy je vše znečištěno vlivem Kaliho, písma radí a pán Šri Chaitana Mahaprabhu potvrzuje svým kázáním, že zpíváním svatého jména pána se můžeme ihned osvobodit od znečištění a postupně se povýšit na úroveň transcendence a jít zpátky k Bohu. Ten, kdo bez přestupku zpívá svaté jméno pána, je stejně příznivý jako pán samotný a celosvětové hnutí čistých oddaných pána může ihned změnit dnešní problematický svět. Pouze propagací zpívání svatého jména pána se můžeme ochránit před všemi účinky věku Kali. Brahmadayo bahutitham yadapanga moksha kamastapa samacharan bhagavat prapanna sa shri svavasam aravindavanam vihaya
Yatpada saubhagamalam bhajate nurakta Asyaham bhajakuli shanku shaketu ketai Shrimat padair bhagavata samalankratangi Trinatyaro chaupalabhyatato vibhutim Lokan samam vyasrjat utsmayatim tadante Lakshmiji, bohyně štěstí, po jejímž milostivém pohledu prahli polobozy, jako je Brahma, a pro níž se v mnoha dnech odevzdali osobnosti božstvích, se zřekla svého sídla v lese z lotosových květů a zaměstnala se ve službě lotosovým nohám pána. Byla jsem obdařena zvláštní mocí překonat štěstí všech tří planetárních systémů, když mě zdobily otisky praporu, blesku, tyče na pohánění slonu a lotosového květu, což jsou znaky lotosových nohou pána. Když jsem se však nakonec cítila velice šťastná, pán mě opustil. Magnana ty mirantasya dnyanam jana šalakaya čakšurun mělitam jana tasmai šri gurave namaha mokam karoti váčanam pangum langayate girim yat kripatam aham vande šri gurum dinatáranam jai šri kršna čaitanya prabhu nityananda šri advaita gadadhara šri vásadi gaura bhakta vrinda hare krishna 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 hare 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 rama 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 hare hare. Tento verš a obecně, co si pamatuji, významy v této části Bhagavatamu jsou velice příhodné pro snahu ustanovit Varnášrama dharmu. Když Šrila Prabhupáda v této části Bhagavatamu oslovuje nedostatky moderní civilizace a moderní vlády, která je bezbožná, ateistická, hříšná a neřídí se pravidly písem, a vysvětluje, jak by měla vypadat správná společnost, správná vláda s Kršnou ve svém středu pod vládou jednoho velkého rádži, kšatry, vládce, rádža Rishiho, ideálně, to znamená krále, který je zároveň velkým světcem, velkým oddaným. Parikšit byl právě takovým oddaným a takovým velkým Vaishnavou, a zde vlastně ještě taková poslední snaha zabránit tomu, aby věk Kali mohl působit, mohl fungovat. Což se mu za vlády Maharáže Parikšita se mu nepodařilo začít nějak intenzivně působit, ale hned potom vlastně věk Kali se rozjíždí v plném proudu. Šrila Prabhupáda tady vysvětluje dva základní koncepty, které zase úplně ideálním způsobem korespondují se snahou, kterou se tady snažíme vyvíjet a pro ustanovení varnášramské společnosti a alternativy pro moderní společnost. Moderní, materiální, hříšnou, ateistickou, konzumní společnost, takzvanou civilizaci zvířat. Naleštěných zvířat. Je to tak. Šrila Prabhupáda tady dává dva odstavce významu a jeden z nich popisuje tu důležitost toho života v souladu se zákony nejvyššího pána a jakým způsobem může tato země a tento život na této zemi být plný bohatství a plný radosti. A v druhé části mluví o důležitosti zpívání svatého jména jako o prostředku rozšíření tohoto poznání mezi ostatní. Takže tady je vlastně jiným způsobem vysvětlen ten důležitý princip, který Šrila Prabhupáda se snažil ustanovit. A to je ustanovit chrámy ve městech, které káží svaté jméno Kršny, a s každým chrámem ruku v ruce by měla fungovat farma, farmářská komunita, která ukazuje praktickým příkladem, jak by měl život vypadat v ideální situaci. Takže to jsou vlastně ta dvě témata, která nám nabízí tento význam. Tady se mluví o tom, že Lakšmi, bohyně štěstí, byla plně přítomna a matka země byla obdařena její milostí, protože nejvyšší pán tady byl přítomen. Lakšmi neustále doprovází nejvyššího pána, jeho věčnou chotí. To znamená, tam, kde je nejvyšší pán, tam bude i bohyně štěstí. A proto za přítomnosti Kršny na této planetě, tak země dosáhla vrcholu svého bohatství. I navzdory tomu, že to bylo v jiné juze než Satya juze, protože tady byl přítomný Kršna, tak všechno vzkvétalo, všechno bylo úplně dokonalé, úžasné. Je popsáno, že ve védských dobách za vlády Maharáže Yudhishthira, tak země překypovala tímto bohatstvím. Hory byly plné různých nerostů, různých drahokamů,
oceány plné perel, pastviny byly smáčené mlékem, kolik ty krávy dávaly mléka, že v podstatě jim mléko teklo z vemen, aniž by někdo musel dojít. A takže i když by méně pršelo, tak přesto bylo dostatek vláhy, protože se zalívalo když tak mlékem přirozeně. Takže to bylo obrovské bohatství, které tady se Prabhupáda taky píše. Řeky, moře, lesy, hory a doly. To jsou přirozené zdroje bohatství pro lidskou společnost. Takže doly jsou taky součást lidské společnosti, ale nebývaly to doly na uran nebo na hnědé uhlí, jako máme u nás. Byly to jiné druhy dolů. Důl byl potřeba, nebo lom, že kámen se používal ve vědecké kultuře, anebo se tam těžily drahé kovy, stříbro, zlato a další drahokamy, které se potom používaly pro prosperitu lidské společnosti ve vztahu ke Kršnovi, ve vztahu k Bohu, protože nejvíce bohatství bylo vždycky věnováno na to, aby byl Kršna, byl nejvyšší pán, pěkným způsobem uctíván, aby byly postaveny krásné chrámy a mohla se tam prokazovat oddaná služba nejvyššímu pánu. Šla Prabhupáda tady v první větě toho významu mluví, nebo říká, krása a bohatství světa může vzrůstat milostí pána a ne nějakými lidskými plány. To je velice jednoduchá a krátká věta, ale je velice důležité, aby jsme si uvědomili, co je v ní vlastně řečeno. Protože celá tato civilizace je založena na tom, že se snaží svými plány přizpůsobit ten svět takový, aby byl lepší pro naše podmínky, pro náš život. Protože si myslíme, že to není dostatečně dobrý. Připadá nám, že není dostatečně zařízený. O podobné věci tady mluvil Prithivardhana Prabhu, když byl tady na Gokule, že my nejsme ochotni přijímat dharmu věcí takových, jaké jsou. To znamená, že život v určitých podmínkách sebou nese i určité odříkání. Ale my chceme jenom tu část, která je příjemná. Tomu se říká, jak se tomu říká v sanskritu? Kukutinyaya, první slovo. Anna Kukuti, nebo Anna Kukuti. Každopádně logika poloviční slepice. Že jedna strana slepice dává vajíčka a druhá strana slepice žere. Zobe pořád něco, musíme to krmit a to je drahý. Takže by se nám vyplatilo mít tu jenom druhou půlku, která nám dává ty vajíčka. A proto někoho může napadnout s touto logikou, že odsekne tu hlavu, tím pádem už nebude nic žrát, a nechá si jenom tu zadní část, která snáší ta vajíčka. A to je přesně logika moderního člověka, že život v přírodě a život v závislosti na půdě jednoduchým způsobem, bez strojů a mechanizace, sebou nese určitou náročnost. Člověk musí trávit čas na poli, je to fyzická dřina, člověk musí například chodit pro vodu do studny, musí chodit do lesa na dříví, aby měl čím topit celou zimu a na čem vařit celé léto. A na polích se musí celá vesnice sejít vždycky na podzim, když jsou žně, aby postupně sklidili všechnu úrodu, protože je to opravdu náročná práce. Takže proč to nepořešit jedním kombajnem, který tu práci udělá za stovky lidí? Proč se držít? A proč bychom se museli tímto způsobem takto pracovat, když tam může sedět jeden člověk, ten to všechno vyřeší, ono se to poseká, vymlátí, nasype, odvezeme to do sípek a je všechno hotové. A potom máme další stroje, které to dál a dál zpracovávají a ušetříme tolik lidské práce. Takže takto člověk se snaží přemýšlet. Ale jak to funguje, je ve skutečnosti úplně jinak. My právě odsekneme tu hlavu té slepice a potom ta společnost nemůže fungovat, nemůže žít zdravě. A takže tato mentalita, že si snažíme ze všeho vytáhnout jenom to, co se nám hodí, to, co se nám líbí, tak to je právě nemoc moderního člověka. To je nemoc podmíněné duše, se kterou nemůžeme fungovat, nemůžeme dojít nikam. Jako společnost nebudeme fungovat, ani jako jedinec nebudeme fungovat. Podobně lidé přistupují i k duchovnímu životu. Často potkáváme lidi, kteří nám řeknou, no já si vybírám z každého duchovního směru to, co se mi líbí, to, co je tam nejlepší. Jako kdyby oni byli ti kvalifikovaní a tak dostatečně pokročilí, aby byli schopni posoudit, co je na tom směru to nejlepší. To, co je na tom směru podle nich to nejlepší, je to, co se líbí jejich smyslům, to, co je neomezuje. To znamená, zvědomí Kršny si třeba vezmou něco, co se jim líbí, to je zajímavá myšlenka, ano, láska,
láska k Bohu, dobře, zpívání manter, taky dobře, vegetariánství možná někteří, ale ty další regulace a pravidla to už ne. To už zase přizpůsobíme jinak z jiného náboženství, kde to není tak striktní. To se mi už tady nelíbí. A tak si, takhle si poskládáme nějaký, uvaříme takový guláš, který ve skutečnosti nemůže přinést ten kýžený výsledek. To je stejně tak, když máme, to je pořád ta stejná logika, že něco, co nás trápí, tak se snažíme odstranit. Podobně jako se snažíme odstranit tu hlavu té slepice, tak tady se snažíme odstranit něco, co nám taky způsobuje potíž, a to dát stranou a vzít si jenom to, co nám způsobuje radost, požitek. Stejně tak můžeme mít auto a říct si, to hezky to jezdí, ale tak ten motor moc žere, tak vyndáme motor, nikam se nedostaneme. Když odebereme jakoukoliv důležitou součást z čehokoliv, co bylo vytvořeno jako komplex, tak vždycky tam je něco, co musíme nějakým způsobem život, co nám způsobuje nějakou starost. Ať už máme telefon, tak ho musíme nějakým způsobem udržovat, dobíjet, ať máme auto, musíme ho opravovat, musíme do něj dávat palivo. Když máme dítě, tak ho musíme krmit, musíme se o něj starat. Nebude to hned pracovní síla, pokud máme tuto mentalitu, anebo to nebude jenom zdroj radosti a požitku, jak to krásně štěbetá a krásně se to tak batolí, že jo, po té podlaze, nebo válí v postýlce a je to všechno krásné. Je tam spoustu obětí, kterou do toho musíme dát, tak funguje prostě tento svět. A my to nemůžeme změnit. My musíme přijmout ty věci takové, jaké jsou. A proto to je jeden z velkých výzev, kterou máme i my jako oddaní, když přicházíme jak do vědomí Kršny, tak potom, když chceme založit varnášramskou společnost, opravdu jednoduchý život, založený na velice jednoduchých principech života, který je na základě kršnových principů, kdy se snažíme co nejvíc odpojit od těch vnějších věcí, tak máme tato mentalita nám způsobuje problém. Protože si řekneme, a nebylo to jednodušší v tom městě, kde jsme měli elektřinu, všechno bylo jednoduché, mohli jsme si nacvakat na internet, pak nám to takhle přivezlo auto a všechno bylo zařízené. Šli jsme do té práce, dostali jsme výplatu, za to jsme si mohli koupit, co jsme chtěli. Zmáčkli jsme vypínač, měli jsme světlo, otočili jsme čudlíčkem, mohli jsme vařit. Teďka musíme štípat dříví, zatopit v kamnech, teď se nám tady kouří. Má to smysl? Patří to, proč tohle s tím musím všechno dělat? Mám to vůbec zapotřebí? Ale my musíme vidět celý ten komplexnější obrázek. Samozřejmě nám to na první pohled se může zdát tímto způsobem snaží opravdu žít v tom městě nebo žít na vesnici z prvky toho města. To znamená mít krásný výhled na pole, na louku, kde bude růst krásná tráva, žádná zelenina, protože to je moc práce. My si radši koupíme v Morkovicích v Sámošce. Zajedeme si do Kroměříže, do práce a pak se vrátíme zase domů a budeme mít krásný výhled na tu louku před barákem. A je to pohodlnější a jednodušší v uvozovkách. Ale to je právě symptom té mentality, že my chceme jenom část něčeho. A to nebude fungovat. S touto mentalitou my nemůžeme úspěšně fungovat v tomto světě a nebudeme spokojení, nebudeme šťastní. To je zaručeno. To nemůže fungovat. I když se nám může zdát, že to tak je a že nám je lépe, není to tak. Taková osoba potom začne trpět jenom zase jinými problémy, kterými se nevyhneme, protože každá ta věc, ať se snažíme cokoliv oddělit, přijde problém. Když odsekneme tu hlavu té slepice, tak už nebude mít žádný vajíčko. Takže i když už nebude nic žrát, tak my zase nebudeme mít co jíst. My samozřejmě nejíme ty vajíčka, je to takový příklad, že jo, bengálský. My nejíme slepice ani vajíčka. Ale jenom pro tu obraznost, je to pro příklad, který používal Šila Prabhupáda. Ale i ten městský život zase naopak nám přinese spoustu problémů. Různé deprese, různé stavy naší mysli, které nevidíme jako přímý následek toho životního stylu, ale tak to je. To, v jakým žijeme prostředí v rámci toho města, to, jak na nás působí všechny ty moderní vymoženosti, tak to nás degraduje zase na úplně jiné úrovni a my nemůžeme být ve skutečnosti šťastní. Takže zase to musíme vyvážet nějakým utrpením. Tomu neunikneme v tomto světě. My tomu nemůžeme uniknout. Jenom si můžeme vybírat, jestli budeme žít podle přirozených zákonů Kršny, anebo se budeme snažit přetvořit tento svět podle našich vrtochů, naší mysli a půjdeme spíše s tím ateistickým konceptem my víme líp. My víme lépe, jak by tento svět měl fungovat. My víme, že s fabrikama je to lepší. My víme, že s elektřinou je to lepší. Kršna nám nedal tyto věci. Kršna nám dal jednoduchý život. V závislosti na přírodě, který je náročný.
ale ten život, který propagují ateisté a materialisté v rámci technologického a moderního pokroku, je ještě daleko komplikovanější a náročnější. Třeba, že pár lidí může žít spokojeněji, přesto globálně pro celý svět je to vykořisťování této planety. A proto tato planeta nebude dávat. A i když teďka nám to připadá, že máme všeho dost, přesto lidé vědí a strachují se, jak dlouho nám ještě vydrží přírodní zásoby. Jak dlouho nám vydrží voda. Předpovídají, jak se jim říká těm lidem, kteří takhle zkoumají možná ti environmentalisté a tak dále, prostě experti na společnost, tak předpovídají, že lidé budou bojovat kvůli vodě, ne kvůli ropě. To nikoho nebude zajímat ropa, bude zajímat pitná voda. Tam, kde je pitná voda, kvůli tomu se budou dít války. A to je věc, s kterou se potýkáme už dnes, že? Všichni víme, jak je to těžký s vodou, jak spodní hladina vody klesá. A i když v řekách teče voda, tak celkově jsou obrovská sucha. A spousta vody je kontaminována, že se nedá v podstatě použít na nic vhodného. Takže to je jenom otázka toho, že pár lidí žije na úkor jiných lidí, což je taky hříšné, že země bude tímto způsobem stahovat svá bohatství do sebe. Země má možnost projevit své bohatství a naopak je stáhnout. A ateistické materiální civilizaci to nedá. Takže i když si můžeme myslet, že pár let se nám daří trošku docela dobře, i když to je taky jenom iluze, protože naše fyzická a mentální síla je právě omezena tím životním stylem, který žijeme v této moderní době, kdy jsme ozářeni všemi různými zářiči a vlnami a všemi dalšími věcmi a žijeme v radioaktivních domech a používáme vše plastikové věci, které jsou extrémně nezdravé pro život člověka. A tak dále. Žijeme velice omezené životy, nemůžeme projevit plnou svoji lidskou kapacitu, ani mentální, ani fyzickou. A jestli někdo z vás to zaznamenal, nedávno byl na internetu takový článek, který pojednával o tom, že lidstvo by potřebovalo zdroje na tento rok, jakoby obnovitelné, asi, já nevím, před pár dny, jo, v půlce roku. To znamená, zbytek roku vlastně jede na dluh. Jako do jaký míry jsou přesně jejich výpočty, to je samozřejmě otázka. Jo, ale ten princip určitě je. A co bylo zajímavé, tam měli takový jakoby seznam, a kdyby lidi žili jako v tom a v tom a v tom státě, kolik planet bychom potřebovali, aby jsme to utáhli. Takže první byla, myslím, Amerika, takže jsme potřebovali asi 6 planet. Kdyby všichni měli žít tak, jak žijou Američané, stejný životní standard, stejný životní hodnoty, stejná produkce odpadů, spotřeba dřeva, vody a všech tady těchto věcí. Potřebovali bychom 6 planet. Kdyby jsme žili jako v Indii, tak bychom potřebovali celá planeta, půl planety. A to Indie ještě nežije tak úplně, jak by řekl, čistě v dnešní době. Přesto mnoho lidí pořád žijou vesnickým životem, dost jednoduchým životem a hodně skromným životem. Takže to jenom znovu poukazuje na to, že to, co se tady snažíme dělat, je něco, co už mělo být dávno a dávno uděláno, a my jako oddaní to víme od Šrily Prabhupády. My to víme už dávno z jeho knih, z jeho dopisů, z jeho rozhovorů, že to je něco, co tato civilizace musí udělat, tady ten krok, protože to nevydrží. To nemůže vydržet dlouho, to nemůže fungovat dlouho a lidé to vědí. Jenom jejich chamtivost jim nedovolí zastavit a změnit tyto věci. A i mezi námi jako oddanými si řekneme, tak to je přehánění, to nebude zas tak hrozný, to se jen tak nerozpadne. Ale situace je jiná. Mnoho lidí na světě se strachuje, co bude s tímto světem a jak to půjde dál. Samozřejmě Kršna má nakonec všechno pod kontrolou, my víme, že tento svět bude fungovat dál další tisíce a tisíce a stovky tisíc let, než skončí Kali Yuga, pak znovu zase začne Satya Yuga. Takže tento svět neskončí jen tak, ale ten život tady nebude příliš příjemný. A co bylo ještě zajímavé, tak tam měli, co by lidé měli jakoby omezit, aby se to zlepšilo, ta situace. První věc, která tam bylo, jíst méně masa. Protože oni, já nevím, jaká skupina dělá tuhle propagandu, protože dneska je veganismus docela moderní, ale věc je ta, že ekologicky, když budeme studovat ekologicky, tak prostě masová konzumace masa je extrémně neekologická záležitost. Jo? Lidé to vědí, to chování prasat, jo? To kontaminuje spodní vody a tak dále. Je to velice náročné a člověk spotřebuje daleko víc úrody, než je potřeba, aby bylo pěstováno. A používat méně dopravních prostředků. Takže to jsou všechno věci, ke kterým by měla tíhnout celá společnost. Nejenom my jako oddaní, my se za to nemusíme stydět, že tady zakládáme nějakou komunitu vesnickou a vracíme se zpátky a všichni se na nás budou jakoby dívat jako na nějaký
neandrtálce, jo, který skáčou zpátky na stromy. Ale mnoho lidí to naopak ocení, protože mnoho lidí se o to zajímá a ví, že tohle je opravdu jediná alternativa. A ti, kteří jsou inteligentními lídry společnosti, tak by toto měli přijmout a akceptovat. Takže i když to, co tady děláme, vypadá jako velice takový, no, jak bych řekl, nenápadný pokus, jo, taková sranda pár kluků a pár holek, kteří se tady snaží pěstovat nějaký mrkve na poli, tak to je ve skutečnosti důležitý začátek k velice revolučnímu období lidské společnosti, pokud chceme, aby ještě nějakým způsobem fungovala. Takže my musíme zajistit to, aby Kršna byl spokojen s našimi činnostmi a potom zem bude dodávat cokoliv je potřeba. A jak tady Šla Prabhupáda píše, jak to teda zajistit, aby tady Kršna byl znovu přítomen? Aby zase byla země tak bohatá a dávala nám všechno, co dávala dřív. Šla Prabhupáda nám tady píše velice jasně. Měli bychom proto prosit, aby byla vždy na zemi přítomná milost Pána, abychom mohli být požehnáni jeho bezpříčinnou milosrdností a být šťastní z hojností všech životních nezbytností. Je možné se ptát, jak můžeme nejvyššího Pána přimět, aby zůstal na této zemi, když už jeho mise skončila a Pán se vrátil do své říše. Ale my se Pána nemusíme snažit nějak zadržovat. Pán je všudy přítomný a pokud si to přejeme, může být neustále s námi. Můžeme být neustále v přítomnosti tohoto všudy přítomného Pána, jsme-li připoutáni k oddané službě jemu formou naslouchání, opěvování a vzpomínání. Takže tento aspekt musí jít ruku v roce v naší snaze ustanovit soběstačné komunity. My musíme přivolat milost Pána, protože nejvyšší Pán je připraven žít s námi za předpokladu, že si to přejeme. On je připraven vyhovět našemu přání. Když si to nepřejeme, tak nebude přítomen a když si to budeme přát, tak bude přítomen. Takže my musíme se připoutat k oddané službě Kršnovi nasloucháním, opěvováním a vzpomínáním. A dalšími aspekty, že? Života oddaného, 9 procesů oddané služby, které máme popsány Prahládem Maharádžem Bhágavatamu. Takže to je důležitá věc, která musí jít ruku v ruce. Potom Kršna bude přítomen, potom automaticky Lakšmí bude taky přítomná a potom bohatství, které přichází z takové kombinace, bude dostupné pro oddané Kršny. A potom i pro ostatní lidi, kteří budou touto atmosférou ovlivněni. Takže v dnešní situaci, v dnešní společnosti, lidé jsou ovlivněni démonskou propagandou a démonskými myšlenkami a my jako oddaní se snažíme o to, aby více a více lidí bylo ovlivněno propagandou oddaných a hodnotami oddaných. A když se nám tyto věci podaří úspěšně aplikovat, tak je jisté, že lidé, kteří s tím přijdou do kontaktu, tak tím budou velice intenzivně osloveni a budou tím nějakým způsobem zaujati. Jenom drobná věc teď napadá, Jatře, když děláme ty večerní programy, tak tam tři lidi přijdou jenom z takové kuriozity, podívat se, ze zvědavosti. Ale nakonec mnoho z nich jsou ochotni tančit v kirtanu, jenom díky tomu, že oddaně ovlivní tím, jak to prezentují, vysvětlují, jak sami taky tančí, přimějí, aby taky tančili, zvedli ruce nad hlavu. A ty běžní lidé, nejenom děti, kteří tančí vpředu, ale i ti dospělí zvednou ruce nad hlavu a úplně vidíme, jak se snaží vážně dávat tu levou nohu před pravou a pravou nohu před levou a mít ty ruce nad hlavu a číst tu mahamantru, aby jakoby zkusili si ten duchovní proces. A vypadají přitom radostně. A někteří z nich se úplně uvolní a úplně, se bych řekl, pohrouží do toho zpívání a jsou úplně šťastní a najednou zažili něco, co nikdy předtím nezažili. Takže my se nemusíme vůbec nějakým způsobem zdráhat nebo se cítit nějak, jak to říct, no, nějak se za to stydět. Za to, že děláme takovou aktivitu a snažíme se tady dělat něco, co čemu ani mnozí oddaní nevěří. Chceme žít bez elektřiny, no tak to už asi přeháníte, ne? To už to nemyslíte vážně, žít bez elektřiny. To už je moc. Ale Prabhupáda si to přál, Prabhupáda to na mnoha místech zmiňuje. Měli bychom mít komunity, kde se žije bez elektřiny. Stejně to tak nakonec dopadne. A je pravda, Prabhupáda i řekl, můžete i v továrnách zpívat Hare Krishna. Vy můžete zduchovnit tyto továrny, protože se neočekává, že tyto továrny se zastaví velice rychle. Takže aspoň zduchovněte, aspoň tam zpívejte Hare Krishna. Ale když zkukotoval se svými žáky, tak došli k závěru, no jo, ale ti, co tam začnou zpívat Hare Krishna, stejně nakonec nebudou v takový továrně chtít zůstat.
stejně nakonec budou chtít odejít prostě na venkov a žít prostě přirozený vesnický život a mohli Kršnovi sloužit v přirozených podmínkách, které jsou k tomu určeny. Protože takový život je absolutně hrozný pro praktikování duchovního života. Takže je to možné i tam si být vědom Kršny, v továrně zpívat Hare Kršna, programovat CNC stroj a vyrábět tam šrouby a matice. Ale není to něco, co by bylo přirozené pro člověka, v čem by se cítil komfortně při vykonávání své oddané služby. Naopak, tam musí hodně věcí potlačovat a překonávat a bude mnoho způsoby omezováno. A zvláště nechceme, aby naše potomstvo, další generace muselo stejným způsobem žít. Když si představíme jo, tu kulturu, vaišnavskou kulturu, jak ty děti vaišnou vyrůstají a hrají si s krávami a stelaty, pomáhají na polích, jsou v přírodě, že a skotačí prostě v lesích, anebo prostě vyrůstají v tom městě a jsou tam mezi těmi paneláky a zpívá se tam Hare Kršna, ale celá ta atmosféra tomu moc úplně nenasvědčuje. Že? A i Kršnova líla, jak by to vypadalo v Brně prostě na Cejlu, tam Kršna provádí svoji lílu. To nejde zapasovat, proto Kršna provádí své zábavy v lese Vrindávanu. To je jeho místo a když už je ve městě, tak jsou to překrásná města, vidíme ty popisy z Bhagavatam. Pokropené ulice, voňavou vodou, ne obyčejnou vodou, voňavou vodou. Všude jsou květiny, drahokamy, fontány. Všechno je krásně nazdobeno, provoněno, čisté, upravené, široké ulice, dostatek zeleně. Tak vypadaly města ve védské kultuře. Dneska tak samozřejmě města v Indii nevypadají. Tam zeleň opravdu většinou nenajdeme. Maximálně plíseň, jo? To je jediná zelená barva. A takže to přirozeně člověk by chtěl žít životem, který se co nejvíc podobá tomu, co Kršna nám tady ukázal a předvedl v rámci svých zábav a tak nám ukázal, jak by měl vypadat ideální život. A to je přesně komunita, která je ve Vrindávanu. Tak vypadá ideální život. Že oddaní mají na starosti krávy, nebo no, Kršna se o ně stará, je dostatek mléka, jogurtu Prabhupada píše, teď jsem četl v jednom rozhovoru. Nebo významu, myslím, že to bylo v Chaitanya Charitamrita, asi to bylo při nějaký velký hostině tam, co Advaita Acharya uvařil, tak, nebo jeho manželka. Tak Prabhupada píše obilí, mléko, jogurt a ghee jsou nejdůležitější potraviny. Potom zelenina, ovoce jsou jako doplňková věc. A tyto čtyři věci, což tři jsou v podstatě mléko, jo, tak Prabhupada píše, to jsou základní věci, z čeho může lidská společnost fungovat a velice dobře prosperovat. Takže abychom přitáhli pozornost a přízeň Šrí, bohyně štěstí, Lakšmí Devi, Lakšmíji, jak tady Šrila Prabhupada píše, tak musíme přitáhnout milost Kršny. A to přitáhneme tím, že budeme velice usilovně zpívat svaté jméno. Jedinou věcí, kterou se musíme naučit, je odkrýt zdroj spojení a být tak ve styku s pánem prostřednictvím bez přestupku prováděné služby. To šlo Prabhupada ty věci neustále spojuje. Ten život přirozený s přírodou a závislost na nejvyšším pánu. A tímto způsobem, když tyto věci zkombinujeme, tak můžeme pomoct mnoha a mnoha lidem začít praktikovat duchovní život opravdu intenzivním způsobem. A znovu to, co opakujeme velice často. Šrila Prabhupada řekl, že k našim farmám se lidé v jednou dobu budou připojovat po milionech. A v tu dobu my už musíme mít připraveno celý systém, jak by celá společnost měla fungovat. My jsme jim řekli takhle. Takhle, tohle začněte dělat, tímto způsobem fungujte a bude to mít takové a takové výsledky. Takže někdy se objevují koncepty a filozofie a nápady, proč to dělat teď, tu Varanášramu. Až tahle civilizace skolabuje, až se to tady rozpadne, tak začneme žít na vesnici a na venkově podle tady těchto principů. Ale to je hloupost. Potom, jak chceme pomoct těm lidem, kteří budou v té skolabované společnosti, když nebudeme mít alternativu. Proto Šrila Prabhupada velice inteligentně řekl a už chtěl v podstatě, to není, že Šrila Prabhupada nám dal tento úkol na někdy v budoucnu, za 100 let, za 200 let, až se tak víc ustanoví ta naše vaišnavská společnost, teď je ještě brzo, protože jsou tady i tyto názory, že ještě brzo, ještě musíme kázat a rozdávat knihy, to samozřejmě taky. To musí jít ruku v ruce, proto tady Šrila Prabhupada zdůrazňuje jak kázání, zpívání svatého jména, tak soběstačnost. Ale Šrila Prabhupada na sklonku svého působení tady na této planetě, tak řekl, já chci jet s vámi na farmu. Já tam chci s vámi být a ukázat vám, jak se žije jednoduchý život. A chtěl to oddané naučit.
jakým způsobem mají bydlet, jakým způsobem mají dělat věci, jak se žije na venkově, protože od ní nevědí, jak to dělat. A to je pro nás obrovské neštěstí, že Šila Prabhupáda tuto věc nestihl udělat. Protože kdyby tady Šila Prabhupáda mohl zůstat o rok déle a udělal by tento krok, že by s oddanými žil v těchto komunitách a ukázal jim, jak se žije, tak spoustu věcí, které dnes se snažíme vyřešit a přemýšlíme nad nimi, jak je ustanovit v našich komunitách, tak by jsme měli obrovským způsobem usnadněny. Ale ta věc tady zůstává, že Šila Prabhupáda o tom mluvil a chtěl to udělat, i když už měl velice podlomené zdraví. To znamená, Šila Prabhupáda už to chtěl ustanovit v té době. Takže když se teďka po 40 letech snažíme přemýšlet a diskutovat, jestli to je potřeba nebo není, tak tato diskuze by vůbec neměla být aktuální. Jediná aktuální diskuze je, jak to uděláme. Jakým způsobem to můžeme udělat, jaké jsou překážky, které nám v tom brání, jaké jsou výzvy, jaké máme prostředky, jaké máme lidi, co pro to můžeme udělat, jak můžeme spolupracovat, co by se Šila Prabhupáda přál, jak můžeme překonat tento problém, jak můžeme vyřešit tuto věc, abychom měli ustanovit tady toto. Tímto způsobem bychom měli diskutovat a směřovat naše úsilí. Nemá vůbec cenu diskutovat o tom, jestli je to teď potřeba nebo není. Už to je dávno bylo potřeba, už teď je dávno pozdě. Jsou mnohé skupiny na světě, které už nás předběhly v tomto úsilí. Takže bychom se neměli nechat zahambit a měli bychom se snažit potěšit našeho duchovního učitele, našeho áčáru, Šilu Prabhupádu, že tomu dáme veškerou svoji pozornost a svoji koncentraci a svoji úsilí, aby jsme aspoň se snažili jít tímto směrem. A zdali budeme úspěšní nebo nebudeme úspěšní, my neříkáme, že máme nějaké know-how, že víme jak na to, že máme nějaký patent nebo monopol na to, jak dělat Varnášrama Dharmu. My se jenom snažíme určitým způsobem přistupovat k této věci. A modlíme se k Pánu, abychom byli úspěšní, snažíme se přijímat vedení těch, kteří mají zkušenosti v těchto směrech. A buď budeme úspěšní, nebo nebudeme úspěšní, to ne na nejvyšším Pánu. My se můžeme jenom snažit ve dvou aspektech. To znamená snažit se zpívat svaté jméno a vykonávat oddanou službu bez přestupků a ustanovovat principy soběstačného života, tak jak to známe z knih Šily Prabhupády a z dostupných materiálů o Varnášramské védské společnosti. Hare Krishna. Hare Krishna. Tomík. Někdo si může vykládat to slovo jako soběstačnost jinak. Že Prabhupáda se jako popisuje, že to jako je soběstačnost skoro 100% na všem. Ale někdo si to může vykládat, že prostě jo, že se tačí být jakoby všichni tak nějak, jakoby všechno si jakoby, jak to říct, no, že můžeme být soběstační i s těmi prvky toho města. Jako, co tím myslíš? Jako, že si na to vyděláme a tím jsme soběstační? Nebo? Taky, něco takového. Nebo sami si vyrobíme tu elektřinu. Sami si vyrobíme a pak jakoby. To chápu, co chci říct. Asi. Nebo ty můžeš mít komunita třeba, nevím, město Brno je taky soběstačný do velké míry. Má svoji továrnu na trubky, má svoji továrnu na dráty, má svoji továrnu na komíny. Má svoje přilehlý pole. Nějaký, a pole nějaký a tak dále. Takzvaně třeba komunitu takovou lokální. No jasně. Tak můžeme mít spoustu různých, jak bych řekl, na to konceptů a názoru, ale to, když jdeme do důsledku, tak to není nikdy soběstačný. Jak si vyrobíme elektřinu sami, že si něco koupíme z nějaké továrny, která to vyrábila z produktů, které pochází z různých částí světa. A my za to musíme zaplatit. Velice nepřirozeným způsobem. My si nevyrobíme sami drát, my si sami nevyrobíme alternátor nebo solární panel. Jo, někdy mají odenit koncept, jako uděláme si solární panel, ale já jsme soběstační. To je soběstačnost. Mám soběstačný dům. Že? Soběstačný dům. Na střeše mám hromadu solárních panelů a mám dole všechno na elektriku a jsem v pohodě. To není soběstačnost. Ty solární panely se vyrobily někde za extrémně nešetrným způsobem, velice neekologickým a použila se k tomu spoustu různých moderních věcí, my jsme si to jenom museli koupit. Takže jestli jsme soběstačně, tak jsme se na to možná soběstačně vydělali. Nebo je koncept toho, že soběstačnost znamená, že provozujeme nějaký biznis a na základě tohoto biznisu si potom koupíme všechno, co potřebujeme a jelikož nemusíme pracovat venku ve vnější společnosti, tak tím pádem jsme soběstační. To není míněno soběstačným životem. Soběstačný život znamená, že lokálně jsme schopni žít jenom z lokálních zdrojů. Z toho, co získáme lokálně, v řádově to fungovalo ve společnosti do pár desítek kilometrů.
To, co lokálně získáme z oblasti pár desítek kilometrů okolo, to znamená soběstačný život. A samozřejmě se počítá s tím, že přibližně 5-10% věcí lokálně neseženeme a ty získáváme ze vzdálených zdrojů. Nějaký koření, nebo nějaký druhy nerostů, nebo sůl, prostě nějaké věci, zlato, různé takové drobnosti. Ale jídlo, ošacení, budovy, léčiva, to všechno by člověk měl být schopen získat z lokálních zdrojů. A když děláme jakýkoliv biznis, tak potřebujeme auta, potřebujeme prostě plastové věci, různé stroje a tak dále a tak dále. A to už se nevyrábí lokálně. Že? Ani jeden hloupý plastový sáček nevyrobíme lokálně. Takže soběstačnost je, toto je soběstačnost, která nezávisí na celé té mašinérii toho moderního průmyslu založeným na ropě, na motorech, že? A na tady tom průmyslovém rozvoji, velkých továrnách. Malé továrny v uvozovkách, jak tomu říkal Sevesati Prabhu, cottage industry, tak to je běžná věc. To, co můžeš lokálně dělat, že jo? Někdo třeba dělá, tak má nějaký jednoduchý mechanismus a tam, já nevím, třeba je to kovář, jo? A dělá, vyrábí tam různé věci. To je takový malý průmysl, který se dá lokálně. A tu rudu třeba dováží z větší vzdálenosti, ale jinak si dokáže poradit lokálním způsobem. Takže to je jeden pohled na věc. A takže ta soběstačnost je taková umělá pořád. Protože my závisíme na systému, který dali démoni. Který dává tato moderní civilizace, která absolutně nesoběstačná a dlouhodobě neudržitelná tímto způsobem a velice negativně ovlivňuje tuto planetu, protože ti lidé se snaží vykořisťovat tuto zemi proti zákonům nejvyššího pána. A my tou naší takzvanou soběstačností tímto způsobem vesměs závisíme na tomto démonském modelu. A to prostě není skutečná soběstačnost. A to není Kršnův systém. Takže Šila Prabhupáda o tom mluvil velice jasně x citátů o tom, že Šila Prabhupáda chtěl, aby jsme si dokázali zajistit vlastní jídlo, vlastní ošacení, vlastní bydlení a léčení. To jsou takové základní věci, které potřebujeme k životu. Tomu se říká soběstačnost. Tyto věci bychom se měli být schopni obstarat sami. Ne sami tím, že si zajdeme je koupit, ale sami tím, že si je vyprodukujeme v rámci naší komunity. Nebo širší komunity. A Prabhupáda jasně říkal, když se optali, co bude, když jako s ropou a tak dále. A Prabhupáda říkal, zásoby ropy nejsou neomezené. A řešení je jednoduché. Nepoužívejte auta. A na našich komunitách bychom neměli používat auta, neměli používat elektřinu. Volský povoz nám stačí. Proč cestovat 200, 300, 400 kilometrů někam? To není soběstačnost, to je umělé. Člověk, který používá auto, žije automaticky už na dluh a na úkor dalších, protože to není udržitelná věc. No. Proto i tady tito lidé, kteří zkoumají tu ekologii, tak vědí, že pokud používáme produkty, které nepocházejí z lokální oblasti, tak to není trvale udržitelný. A je to právě něco, co přispívá tomu, že vlastně vykořisťujeme planetu Zemi nad rámec toho, co je ona schopna během jednoho roku obnovit. Znovu zpátky, nebo během toho, co my to vyčerpáme, tak to dát zpátky. Takže my můžeme mít jako různé koncepty a různé nápady, ale měli bychom studovat výroky Šily Prabhupády a tradiční vědeckou kulturu a tomu se snažit nějakým způsobem přiblížit. A proč máme tyto koncepty? Je většinou jenom kvůli tomu, že jsme připoutáni k tomu životnímu stylu, který nám ty démoni vlastně nabízejí. Že jsme se chytili na ten háček. Oni jenom hází tu udici do té vody s tou návnadou a my se na to chytíme jak ten hloupej kapr. A to je celé. My prostě jsme připoutaní k tomu, aby jsme mohli používat ty komforty a výdobytky moderní civilizace. Aby naše děti si mohly hrát ty počítačové hry, aby jsme se o ně nemuseli zas tak moc starat. Aby jsme se mohli koukat do internetu a mohli mít svoje auta a jezdit si, kde potřebovali. Aby jsme měli ten svůj komfortní život. To je důvod, proč vytváříme tyhle ty různé koncepty. Protože jsme se chytili tady na tu návnadu, že si myslíme, že to je lepší, že to je jednodušší, že to je přirozenější, že to je snažší, že to je zdravější, že to je hezčí, že to je příjemnější, cokoliv. A to je všechno jenom jedna velká iluze. Daleko snažší a jednodušší život je víc si dělá ráno s vědrem pro vodu, tu si nabrat ze studně, vrátit se zpátky a s tímto způsobem jednoduše žít. Když se to naučíme, tak budeme daleko šťastnější, daleko zdravější, daleko spokojenější a nebudeme v té iluzi jako ti ostatní lidé. A časem, když se podaří toto ustanovit, tak ten rozdíl v kvalitě lidí, kteří žijou tímto způsobem života a ti, kteří žijou v těch městech,
to bude nepředstavitelný. To budou absolutně nesrovnatelné osoby. To zdraví a vitalita těch lidí, kteří žijou přirozený život, a těch, kteří žijou ten spohodlněný život ve městech. Ta mentalita těch dětí, kteří vyrůstají s počítačovými hrama a s internetem, a ty, kteří vyrůstají v přirozeném prostředí, kde se snaží používat skutečnou přirozenou inteligenci, tak bude úplně nesrovnatelná. OK? Mě napadá k tomu, jak jsi mluvil o těch věcích, že co zjistili, tak tam bylo taky mimo jiné napsáno, že Česká republika už to vypotřebovala v dubnu. Jo. Což mě teďka napadá, že vlastně ta soběstačnost bereme v rámci, jak jsi říkal, určitého okruhu blízkého, tak se bude i lišit jako svojí, co říct, komfortem, nebo protože každá část země dává jiný určitě prostředí, nebo jiný, jo, jiný nerosty, nebo jinou možnost, jak jako, no, takže tam bylo i rozdíly, takže se nemusíme se snažit vyrovnat jako tamtěm, nebo těmhle, aši. To je další nemoc, kterou máme, a kterou často vidím i u oddaných, je, že se snaží vyrovnat se svým standardem života nějakému jinému oddanému, který prostě vydělá peníze takhle. Jo, postaví si dům za tolik milionů a tak dále. A pořád má čas si odspívat svá kola a přečíst si dokonce i něco, s kým šli pravopáry. A jiný oddaný, který se taky snaží mít, protože ta manželka by chtěla mít taky takovou koupelnu a taky takovou pračku a taky takovou ledničku a taky takový auto a nejenom manžel, ale i manželka svoje a dobrý a takový hezký, tak ten, když se tomu chtějí nějakým způsobem přizpůsobit a být jako ti druzí, tak potom se můžou zbláznit a jejich duchovní život se úplně ztrácí stranou. A stejně tak i v rámci toho jednoduchého života my nemůžeme se dívat, jako třeba úrodu mají oddaní, já nevím, třeba Nandagrámu, že jo, kde žijí v Indii, sklízí třikrát do roka. A mají určité, jak bych řekl, plusy, které my tady nemáme. A my máme určité plusy, které nemají oni. My automaticky už jenom tím, že musíme řešit zimu, jsme určitým způsobem diskvalifikováni, že pořád musíme štípat to dříví. Pořád musíme chodit na dřevo. Celý rok musíme řešit dřevo. Jo? A nikdy to nekončí. Jo? Pořád to pokračuje. A když se ještě na tom dřevě vaří, tak to není jenom na zimu, ale je to dřevo i na léto. Takže v létě děláme dřevo na zimu a v zimě děláme dřevo na léto. Aby jsme měli čím topit, aby jsme měli na čem vařit, aby jsme měli z čeho fungovat. A přirozeně různé oblasti budou různé. Že když uděláme ekologickou farmu v Iránu, tak tam to bude prostě náročnější. Jo? Bude trošku sucho, budeme mít hodně datlí možná. Takže nebude mít problém s tím cukrem, který máme třeba zase tady. Jo? Takže všechno má určité výhody a nevýhody. My si musíme naučit přijmout život takový, jaký je. To je právě ta věc, přijmout věci tak, jak jsou dány Kršnou. Tomu se říká Trinata Pisuničena Tarora Pisahišna. My prostě jsme pokorní. A jednoduše to přijmeme, to patří k tomu životu. To nám, nesnažme se to nějak umělé tomu vzdorovat, to je ta démonská mentalita, já tomu budu vzdorovat. Tohle ne, to tak nemůže být, to musí být jinak. Prostě to jednoduše přijměme, že to patří k tomu životu, to je potřeba dělat. A tak prostě, když chceme mít jídlo, tak je potřeba být na tom poli. To k tomu prostě patří. A když se nám to nelíbí a řekneme si, tak já si to radši koupím v Kauflandu, tak se vzdorujeme Kršnovi. Vzdorujeme Kršnovu systému. To můžeme dělat jenom za předpokladu, že to je vhodné prokázání nebo že nemáme jinou alternativu. Jinak my jdeme proti Kršnově principu. Takže pokud máme jinou alternativu, máme možnost, aby jsme měli tímto směrem a toto se snažit ustanovit a patří to k tomu hold. Tak to někdy sežerou brouci, jindy slimáci, něco nám chcípne tady, něco nám tamhle, ale to patří k životu. Prostě někde nám je v zimě zima, někdy nám se něco rozbije, tak to musíme řešit. A tak dále. Ale to prostě patří k životu, to musíme přijmout. A věc je ta, že teď to bude o to těžší, jelikož se snažíme měnit, navracet zpátky něco, co bylo hodně už zapomenuto a tak způsobem ztraceno a hodně rozbito a zničeno. Což je těžší, než přirozeně žít ve vědecké společnosti byl luxus. Tam každý musel pracovat, každý musel vykonávat své povinnosti, bylo to náročné v mnoha ohledech, ale zároveň bylo velké bohatství a lidi měli prvotřídní jídlo a měli pěkné prostředí, ve kterém žili a měli prostě dostatek toho, co potřebovali. I tady lidé mohli žít. I když to bylo jednoduchý život, tak dnešní život je nesrovnatelně horší a velice degradovaný. Takže tam můžeme snadno tady na tom bodě, co říkal Rukmini Ramana Prabhu, tak můžeme
V tom můžeme snadno kultivovat ten princip vaishnavského vnímání světa, že niráši reta čitnátma, tyto sarva parigraha a tak dále. My musíme být spokojeni s tím, co přijde samo od sebe. To je jeden z principů osob, který žijou duchovním životem. Prostě spokojit se s podmínkama, které jsou nám dány. A v tom být spokojeni. To je nám dáno. A išáva sem jedem servam. To je velice důležitý verš pro fungování v tomto světě. I pro varnášramu. Každý má přijímat jenom to, co je mu vyhrazeno jako jeho podíl. A každý máme vyhrazen podíl určitých věcí pro náš požitek a naši radost, pro naše použití. A taky s tím určitý podíl povinností a zodpovědností, který se s tím pojí. Určitý podíl komfortu a diskomfortu. To jsou všechno naše podíly. Neměli bychom se to snažit nějakým způsobem uměle měnit. To neznamená, že si nemůžeme dát na postel prostě matraci, aby jsme to měli měkčí, když nás bolí záda. Ale uměle to měnit na úkor kršnových zákonů. Přetvářet koncept, jakým funguje materiální příroda. Nebo se vést s tím, jako přetvořili jiní. Tak to nás potom řadí do té stejné kategorie. Takže yuktahára platí. My můžeme... Yukta vairágya platí. My můžeme zaměstnávat tyto věci, ale pro šíření mysl, aby jsme nakonec je mohli přestat úplně používat. Hare Krishna. Hare Prabhupada ki jai, Srimad Bhagavatam ki jai. Hare Krishna, Krishna Krishna.